Ahoj, dnes se pobavíme o naprosto šílené sektě, jejíž členové spáchali hromadnou sebevraždu. Tato sekta nese jméno Heaven's Gate, tedy nebeská brána, nebo brána nebes. Jedná se o UFO kult, který roku 1975 ve Spojených státech amerických založili Marshall Applewhite a Bonnie Nettles. A než si povíme o všem tom šílenství, co následovalo, zaměříme se na život těchto dvou lidí, aby jsme se dozvěděli, co zrodu kultu nebeské brány předcházelo než začneme, tak chci říct, že ano, tento příběh už na mém kanálu byl, ale chtěla jsem to video zpracovat líp. Myslím, že ho většina z vás ani neviděla, nebo jsem si tím spíš jistá, protože ten thumbnail tenkrát byl opravdu hrozný. Byl hrozný kvůli tomu, že jsem si musela dávat větší pozor na kontroly YouTube. To za prvé a za druhé to samozřejmě odříkávám úplně strašně. A za třetí je to na tři díly a přitom to chci mít na dva. Ten poslední navíc ani nebyl zpeněžený a prostě je to jedna velká katastrofa. Takže ano, chci to zpracovat lépe. Jednou už se stalo, že jsem starší video vydávala znovu. E, šlo o případ Karla Tanzlera. To video bylo na dvě části a já to chtěla na jednu. A hlavně to bylo opět hrozně namluvené. A ten zvuk byl strašný, ten zvuk byl otřesný. V pozadí tam dokonce tikaly hodiny. No takže doufám, že tato nová verze příběhu o Call to Heavens Gate vás potěší. Je to případ, který mi dodnes leží v hlavě. Jednou bych se chtěla podívat do jednoho muzea v LA, kde mají celý setup toho, jak byli členové Heaven's Gate nalezeni. Je tam prostě místnost, která vypadá úplně stejně jako ta jejich a jsou tam i ty postele, ty patrové postele a všechno, prostě všechno. Každopádně nebudeme předbíhat, um, je to prostě případ, který si zaslouží lepší zpracování a větší pozornost. Pojďme na to. Marshall Herf Applewhite se narodil 17. května roku 1931 ve městě Spur v Texasu. Pocházel z presbyteriánské rodiny. Jeho otec, který nesl stejné jméno, byl přímo presbyteriánským knězem a právě proto se Marshall v průběhu dětství hodně stěhoval. Jeho otec totiž jezdil po Texasu a zakládal a otevíral nové kostely. Maršál byl od malička veden k tomu, aby se po vzoru svého otce také stal knězem. Jemu se ten nápad sice zamlouval, ale ne tolik jako představa, že se bude živit hudbou, kterou naprosto zbožňoval. A v roce 1952 dokončil školu Austin College, na které se vzdělával v oboru filozofie a získal bakalářský titul. Ve stejném roce si vzal ženu jménem Ann Pierce, se kterou měl v průběhu manželství dvě děti. A poté asi dva roky sloužil v armádním signalizačním sboru. Následně vystudoval další univerzitu. Tentokrát se jednalo o Kolorádskou univerzitu, ze které si Maršál odnesl magisterský titul z oboru hudby a zpěvu. A právě díky tomu se mohl konečně věnovat hudbě jako svému plnohodnotnému zaměstnání. Vedl hned několik pěveckých sborů, působil v opeře a hudbu i učil. Maršál měl údajně nádherný hlas, který se mu nehodil jen při zpěvu. Byl i vynikající řečník, který dokázal své publikum zaujmout, což se mu později v životě hodilo. Vedl sbory a působil jako předseda hudebního oddělení na Univerzitě svatého Tomáše v Houstonu v Texasu. V roce 1968 se Apple White a jeho manželka rozvedli a v roce 1970 Marshall odešel ze svého zaměstnání na univerzitě. Oficiálním důvodem jeho odchodu mělo být emoční napětí, tedy jeho špatný psychický stav. Ale opravdovým důvodem ukončení Maršálova působení na Univerzitě svatého Tomáše mělo být odhalení jeho milostného poměru s jedním ze studentů. A když říkám studentů, tak tím myslím právě studenta mužského pohlaví. Přátelé a známí uvedli, že Applewhite udržoval vztahy s muži již několik let předtím, než došlo k tomuto skandálnímu odhalení. Obecně se má za to, že Apple Applewhite byl bisexuál. Celou tuto záležitost nesl Marshall velmi špatně a vše ještě zhoršoval fakt, že maršálův otec zemřel právě na začátku roku 1970. Tyto události zhoršily Apple Whiteu v psychický stav a vyvolali u něj těžkou depresi, kvůli které byl hospitalizován na psychiatrickém oddělení. V mnoha zdrojích se dočtete také to, že kromě deprese se měl Applewhite podrobit léčení, jelikož se domníval, že je s ním v oblasti sexuality něco špatně a chtěl se nechat svěřit do péče lékařů, což je strašné, ale musíme ho brát v potaz dobu, ve které žil. No a dle některých zdrojů se měl Applewhite právě v té léčebně poznat se zdravotní sestrou Bonnie Nettles, Již manželství se v té době hroutilo. A právě s Bonnie Nettles později založil kult Brána nebes. Pojďme si teď tedy říci něco o Bonnie. Narodila se 29. srpna roku 1927 v Houstonu v Texasu. Narodila se do rodiny baptistů, ale sama se od křesťanské víry v průběhu života distancovala. Díky svému dětství však velmi dobře znala Bibli, což jí bylo později ku prospěchu. Bonnie se živila jako zdravotní sestra a v prosinci roku 1949 se provdala za biznismena jménem Joseph Segal Neddles. Jejich manželství bylo normální a docela bezproblémové, v podstatě do doby, kdy se Bonnie začala zajímat o UFO, okultismus a další podobné věci. K tomu se hned dostaneme, ale nejdřív chci říct, že Bonnie a Joseph spolu měli čtyři děti. Dceru Terry, dvojčata mužského pohlaví a ještě jednoho syna. Nejstarší dcera později uvedla, že předtím, než se narodila, měli její rodiče problémy s početím. A když už jednoho dne Bonnie otěhotněla, tak potratila. Bohužel stalo se i to, že porodila mrtvá dvojčátka. Bonnie tedy dohromady přišla celkem o tři děti. Tedy tedy byla prvním dítětem které se dostalo na svět v pořádku a zdravé. A právě ona měla uvést to, že dle jejího názoru se Applewhite a její matka setkali za trochu jiných okolností, který pracovala v divadle, kde působil také Marshall Applewhite. Každou sobotu prý spolupracovali na dětských představeních. Jednoho dne se údajně při vystoupení někdo zranil a Marshall jej doprovodil do nemocnice, kde se poprvé setkal s Bonnie. Joe Neddles, jeden z Bonnyných synů, uvedl, že neví, jak se jeho matka s maršálem poprvé setkala, ale má za to, že k tomu došlo přímo v onom divadle, kde působila jak jeho sestra Terry, tak i Apple White. Apple Whiteova sestra má ale zase za to, že se její bratr z Bonnie poznal při své hospitalizaci kvůli problémům se srdcem. A jak jsem již dříve uvedla, spekuluje se i o tom, že k setkání došlo při maršálově hospitalizaci na psychiatrickém oddělení. Toto osudné setkání proběhlo v roce 1972 a právě v tomto roce se vztah mezi Bonnie a Josefem pokazil. Josefovi se nelíbily zájmy jeho manželky, co se náboženství a podobných věcí týče. Problémy v manželství nastaly v době, kdy se Bonnie začala zajímat o teozofii, okultismus, UFO, metafyziku a tomu všemu podobné záležitosti. Největší spory v manželství způsobovala Bonína údajná komunikace s druhou stranou, když to tak řeknu. Bonnie totiž našla zálibu také v channelingu a udávala, že umí komunikovat s nadpřirozenými bytostmi a mrtvými. Ke konci manželství v rodinném domě provozovala seance a to byl poslední hřebíček do rakve. Joseph neskousnul i to, že jeho manželka neustále mluvila o mnichovi z 19. století, kterému říkala bratr Francis. Bonnie s duchem tohoto mnicha komunikovala a on jí radil, co má dělat, jak má žít svůj život a tak podobně. Když Bonnie uviděla Maršála poprvé, hned věděla, že se s ním musí zblížit, protože o něco dříve v roce 1972 navštívila hned několik různých senzibilů a věštkyň, kteří jí řekli, že potká tajemného vysokého muže se světlými vlasy a světlou kůží a že ji s ním čekají velké věci. Tento popis na maršála docela sedí a Bonnie si toho okamžitě všimla. Jelikož se zajímala o astrologii a přivydělávala si nějaké peníze navíc tvorbou astrologických rozborů, vyhotovila takový rozbor i Apple Whiteovi. Jejich hvězdy prý byly v mnoha aspektech v souladu, což oba jen utvrdilo v tom, že jim bylo souzeno se potkat. Jak Maršál, tak i Bonnie si v nedávné době prošli zklamáním. A najednou oba dva konečně našli v životě někoho, před kým mohli být sami sebou, kdo je neodsuzoval, kdo sdílel stejné zájmy. Za nedlouho si otevřeli knihkupectví, ve kterém prodávali knihy zaměřené na spiritualitu, pořádali kurzy meditace, channelingu, ale také zpěvu. Poté si otevřeli další podobné místo. Nic z toho však dlouho nevydrželo a Bonnie a Marshall vyrazili na cestu po Spojených státech amerických šířit svá učení. Ve víře, že jejich posláním je sklízet duše a zachránit co nejvíce lidí zpřetrhali veškeré vazby s rodinami a přáteli. A s tím má mnoho lidí problém. Protože ano, Apple White ten se se svou rodinou už nějaký ten pátek nestýkal z jiných důvodů, za to Bonnie opravdu opustila své čtyři děti právě kvůli tomu, že chtěla šířit svá učení. Marshall a Bonnie pod společným jménem The Two, tedy dva, dvojka, odjeli z Houstonu, údajně 1. ledna roku 1973. A ještě předtím, než se pustíme do toho, co se stalo v tomto roce dále, chci jen zmínit, že právě v roce 1973 se Joseph a Bonnie rozvedli. Asi tak v půlce roku 1973 došli Bonnie a Marshall k přesvědčení, že právě oni jsou dva světkové, o kterých se píše v Bibli, v 11. kapitole Zjevení Janova. Jen pro upřesnění, dle Bible Tito dva světkové mají být v posledních dnech seslaní na zem a šířit slovo boží. To, že se maršál a Bonny za tyto svědky označili, je dost zajímavé a vychází z toho některá jejich pozdější učení a proto si myslím, že je na místě tu roli těch dvou světků trošku osvětlit. V Bibli se píše, ještě však pošlu dva svědky. Oblečení ve smuteční šaty budou po 1260 dní připomínat, že je nejvyšší čas činit pokání. To jsou ty dvě olivy, dosvědčující, že Bůh nabízí lidem smír, dva svícny, které osvětlují cestu k pánu země. Ti, kdo by je chtěli předčasně umlčet a odstranit, budou si žehnuti ohněm soudu z jejich úst. Po dobu svého poslání mají moc zadržovat déšť, znehodnocovat vodu a přivádět na zem různé pohromy, kdykoliv budou chtít. Jakmile však tyto dva světkové skončí určený úkol, vystoupí z propasti Šelma svede s nimi boj, přemůže je a usmrtí. Jejich těla budou pohozena na náměstí velkého města, kde byl ukřižován jejich pán. To město bude pro své zvrácenosti, zotročování a bezbožnost nazýváno Sodoma a Egypt. Lidé z celého světa se po tři a půl dne pohrnou ze všech národů, ras a kmenů, aby si prohlédli ty dva mrtvé a proto je ani nedovolí pohřbít. Budou si z jejich smrti radovat, pořádat oslavy a vzájemně si blahopřát, ti dva už nás nebudou obtěžovat. Po třech a půl dnech však Bůh ty dva svědky oživil a oni vstali. Kdo to viděl, strašně se lekl. K těm dvěma zazněl hlas z nebe. Pojďte sem a oni vystoupili v oblaku do nebe před očima zděšených nepřátel. V tu chvíli se strhlo velké zemětřesení. Desetina města byla v troskách a sedm tisíc lidí v nich zahynulo. Ti, kdo přežili, dostali strach a pokořili se před Bohem. Konec citace. Takže oni se pokládali za tyto dvě velmi významné postavy z Bible. To, co jsem přečetla, pravděpodobně lépe vysvětluje to, že se Maršál a Bonnie rozhodli jednoduše zachránit svět. Bonnie byla od té doby mozkem celé operace a maršál měl být komunikátorem jejich myšlenek. Při své cestě po Americe se maršál a Bonnie snažili sehnat své následovatele. Moc jim to ale nevycházelo a v roce 1974 se k nim přidala pouze jedna jediná žena, která od nich už po čtyřech měsících odešla potom, co ji vyhledala její rodina s tím, že se má vrátit. Tato žena kvůli maršálovi a Bonnie opustila své dcery, přičemž tomu nejmladšímu dítěti byly teprve dva roky. Manžel této ženy maršála obvinil ze zneužití platební karty. Nelíbilo se mu, že i přes souhlas jeho ženy maršál a Bonnie používali její kreditku. Z toho samozřejmě nic nebylo, ale díky tomuto incidentu došlo k odhalení jiné záležitosti. Maršál a Bonnie si na Maršálovo jméno zapůjčili auto, které půjčovně nikdy nevrátili. Maršál kvůli tomu strávil půl roku ve vězení, kde neustále přemýšlel nad tím, jak učení dvojky vylepšit a zaujmout jim více lidí. Došel k závěru, že nejen, že jsou těmi svědky z Bible, ale jsou také mimozemšťané v lidském těle. Bonnie na svého partnera samozřejmě čekala. Mezitím sice na krátkou chvíli opět pracovala jako zdravotní sestra, ale po Maršálově propuštění ve svém plánu oba dva pokračovali dál. Někdy v této době se mimochodem začali říkat Bow a Peep. A když o těchto dvou mluvím jako o partnerech, tak tím nemyslím milostný vztah. Maršál a Bonnie se navzájem považovali za spřízněné duše a považovali se za životní partnery. Ale jejich vztah údajně nikdy nebyl romantický nebo sexuální. Potom všem se usadili v Kalifornii. Začali rozesílat dopisy a e-maily o jejich vizi různým organizacím a hnutím zabývajícím se podobnou tématikou. A ano, opravdu rozesílali e-maily. V tom původním videu, které jsem vydala, spousta z vás, nebo spousta prostě lidí psala, že tenkrát ještě e-mail nebyl, ale byl. Cituji z webu cnews.cz. E-mail je úzce spojen s počátkem samotného internetu, tehdy ještě ARPANETu. Ještě před jeho vznikem existovaly elektronické zprávy pro komunikaci s centrálním počítačem. Nicméně historie elektronické pošty se začala odvíjet až o pár let později. Společnost BBN pracovala v roce 1971 pro americké ministerstvo obrany, které tehdy ARPANET provozovalo, a jeden z jejich zaměstnanců se zabýval přenosem souboru z jednoho počítače na druhý. Jmenoval se Ray Tomlinson a problém vyřešil tak, že s přenosem jednoduše propojil svůj první vynález. Program pro ukládání zpráv. Mezi jméno uživatele a jméno počítače jednoduše přidal znak zavináče a bylo to. V součástí zprávy tehdy musela být úplná cesta, přes které počítače se má zpráva směrovat. Všechny sítě totiž nebyly navzájem propojeny. Úplně první zprávu poslal sám sobě z jednoho počítače na druhý v rámci jediné místnosti. Co bylo jeho obsahem se dnes již neví, protože to okamžitě po odeslání pustil z hlavy. Protože Arpanet byl armádní projekt, nebylo moc co komu psát a tak se e-mail příliš nerozšiřoval. Trochu mu pomohlo až rozšíření a zapojení univerzit. V roce 1976 poslala elektronickou zprávu také královna Alžběta II a už o dva roky později byl na tehdy známé počítače zaslán e-mail obsahující reklamu. K nám do Česka se e-mail dostal až v 90. letech. No, každopádně ano, vyvěšovali a rozesílali i letáky a plagáty a na fotce můžete vidět, že na nich bylo velkým písmem napsané UFO a pod tím otázky proč jsou tady, pro koho přišli, kdy odejdou a následuje text Nejedná se o debatu ohledně UFO pozorování nebo fenoménu. Dva jedinci tvrdí, že byli seslani z vyšší úrovně, tedy nadlidské úrovně, a vrátí se do této úrovně v mimozemské lodi, v závorce UFO. Už za pár měsíců tento muž a žena budou probírat, jak se dá dosáhnout přechodu z lidské úrovně na další, vyšší úroveň a kdy to může být uskutečněno. Konec citace. Teď už jen ve zkratce, v posledním odstavci se píše, že se nejedná o náboženskou nebo filozofickou skupinu, jejímž cílem by bylo nabírat členy, ale že se již našlo pár jedinců, kteří této přeměně, tomuto přechodu, oddali všechnu svou energii. A pokud chcete vědět víc, máte se dostavit na setkání. Místo a čas konání je uveden v tom spodním obdélníku. Takže kromě toho, že rozesílali dopisy a maily, pořádali i různá setkání. Rozesílání informací o jejich misi se vyplatilo, když v dubnu roku 1975 obdrželi odpověď a pozvání od skupiny zabývající se metafyzikou, vedenou mužem jménem Clarence Kluk. Bow a Peep neváhali a přijeli do Los Angeles představit své učení skupině o minimálně 1,40 a maximálně 80 členech. Všichni tito lidé v této skupině se o spiritualitu již zajímali, takže to tentokrát nebylo o tom, že by se Bonnie a Marshall vydali o svých učeních přesvědčovat někoho, kdo podobné názory vůbec nezastává. Toto byla úžasná příležitost konečně získat následovatele, což se povedlo. Spoustu lidí, před kterými tenkrát řečnili, už totiž jejich lídr štval a přestávali mu věřit. K Bow a Peep se připojilo plus minus 25 lidí. V té době se skupina jmenovala HIM, což byla zkrátka pro Human Individual Metamorphosis, což znamená lidská individuální metamorfóza. No a o co tedy přesně šlo? V co přesně věřili? Dle článku na Wiki knihovna učení této náboženské skupiny kombinuje prvky křesťanství, okultismu, teozofie a věry v existenci mimozemských civilizací. Podle tohoto učení před dvěma tisíci lety přiletěli na zem mimozemšťané o evoluční úroveň vyšší než člověk z tzv. království nebeského a zanechali zde jednoho z nich, Ježíše. Já jsem se dočetla mimo jiné i to, že jejich učení zahrnovalo tvrzení, že pana Marie byla vlastně unesena nebo neonesena, prostě vzata do mimozemské lodi, kde byla nějakým způsobem oplodněna a poté se narodil Ježíš. Ten byl ale zabit a zemi ovládli luciferiáni. Applewhite a Bonnie byli podle všeho také mimozemšťané a stavili se vlastně na stejnou úroveň, na jaké byl podle nich kdysi Ježíš. Tvrdili, že jsou miliony let staří a přišli zachránit vyvolené. Tvrdili, že jsou dvě skupiny nadpřirozených bytostí, tedy mimozemšťanů. Jedni jsou dobří a ti se snaží lidstvo zachránit, a pak jsou totiž špatní, právě ti luciferiáni, kteří se snaží o to, aby se lidé nedostali do další nadlidské úrovně. Snaží se o to tím, že lidé cítí lidské emoce, mají prožitky různých druhů a euh, jednoduše tím, že jsou lidi, že jsou prostě lidi. Bonnie a Marshall své následovatele učili, že i oni se mohou dostat na vyšší úroveň a odletět v kosmické lodi do království nebeského. Je jen potřeba, aby se na tu úroveň vypracovali. Následovníci této dvojice tedy museli zapomenout na to, kým byli předtím, než se ke skupině přidali. Museli zapomenout na všechno, co měli rádi, na své záliby, na své oblíbené věci a jídlo, a stejně tak museli zapomenout na své blízké, se kterými měli zakázáno se i rozloučit. Pokud se chtěl ke skupině někdo přidat, musel se prostě sebrat a jít. Myslím si, že to Bonnie a Applewhite požadovali hlavně z toho důvodu, aby možné zájemce nemohla rodina a přátelé odradit od jejich rozhodnutí odejít se skupinou. Přeci jen to by někdo mohl při loučení couvnout. Dále, dle stránky wiki knihovna.cz, za přesvědčením, že člověk může dosáhnout vyšší úrovně, stála původně myšlenka, že i zvířata zžitá s lidským prostředím, například psi a kočky, se mohou dostat až na úroveň člena lidské rodiny. Podobně by mohl člověk žijící svůj život podle přísných pravidel, zvlášť když je vychováván mimozemšťany z vyšší úrovně, po smrti oné vyšší úrovně dosáhnout. Ze začátku Bonnie a Marshall své následovatele přesvědčovali o tom, že není potřeba, aby pro dosáhnutí vyšší úrovně zemřeli. Tvrdili, že stačí, když budou dodržovat určitá pravidla a tím se stanou onou mimozemskou nebeskou bytostí a následně pro ně přiletí mimozemská loď. Získají nová těla, a dostanou se na vyšší úroveň, do vyšší úrovně. K tomu všemu mělo podle dvojce dojít velmi brzy, protože planeta Země měla být zničena. Proto, aby se člověk stal členem skupiny, musel kromě z přetrhání veškerých svých vztahů a odevzdání veškerého majetku skupině přijmout i nové jméno. To si sice mohl sám vybrat, avšak muselo splňovat určitá pravidla. Nové jméno muselo končit písmeny O, -d -y, tedy Ody členové sekty tak nesly jména jako Dinoudy, Ginoudy a podobně. Dále si všichni museli oholit hlavu a to platilo i pro ženy, které nesměly nosit make-up ani šperky. Šlo o to, že měly působit androgyně, tedy bezpohlavně. Měli vypadat všichni stejně. Bylo to důležité z toho důvodu, že na vyšší nadlidské úrovni podle dvojce neexistuje pohlaví, a právě například ani žádné vztahy. A oni se na to vše musí připravit. Takže na první pohled členové sekty vypadali všichni stejně. Opravdu nosili i stejné uniformní oblečení. Snažili se sami sebe dehumanizovat a stát se mimozemskou nebeskou bytostí. Členové skupiny nemohli jíst jídlo, které by jim chutnalo, nemohli pít pití, které by jim chutnalo, nemohli si zkrátka vychutnat žádný požitek nemohli ani číst noviny nebo se dívat na televizi a sekta byla na své členy velice tvrdá a proti pravidlům byly všechny činnosti, které by je rozptilovaly od jejich mise, kterou byl postup na vyšší úroveň bytí. Povoleno mimochodem nebylo ani žádné přátelství s ostatními lidmi. Žádné socializování na lidské úrovni nebylo možné. Sex, alkohol a jiné omamné látky byly též zakázané. Všichni se měli stát bytostmi bez emocí a jakýchkoliv pudů. Každý den museli žáci dodržovat pevně stanovený řád. Teď přečtu úryvek z článku ze stránky zvojtisek.cz, který pravděpodobně vydal Extra svět. Než vám to přečtu, tak si jen vysvětlit, že sekta později začala fungovat tak, že Bonnie a Applewhite byli učitelé a ostatní vlastně jejich následovatelé byli studenti. Takže teď jdu na ten článek. Zpočátku byli studenti trénovaní podobně jako kosmonauti ve výcvikovém táboře, ale brzy se začali přesouvat do drahých domů na předměstí. Takto bydleli v několika městech. O tom si mimochodem později řekneme více. Každá kosmická loď, tedy obyvatelstvo jednoho domu, měla palubní, tedy denní program, Rozvržený do nejmenších detailů, včetně používání toalety, mazání chleba máslem či spánku ve čtyřech dvouhodinových úsecích. Členové posádky neměli vlastní majetek a nosili uniformy. Přesný denní rozvrh nedovoloval myšlenky na minulost nebo obavy z budoucnosti. Jednotliví studenti měli připravený denní program například takto. Probuzení z dvouhodinového spánku v 536 koupel na mezi 5,57 a 6,12. Vzít si první ze 32 dávek vitamínu v 6,21. Od 6,30 do 8,30 příprava paliva. Palivo znamená jídlo, takže šlo o vaření a podobně. Pokud studenti pracovali mimo kosmickou loď, drželi se od svých spolupracovníků stranou, nosili oblečení, které nebylo ani pánské, ani dámské, Hovořili o sobě jako o příslušnicích kláštera. Pozorovali lidi a svá pozorování zapisovali. Konec citace. Studenti dále studovali tarot, krystaly, jógu, ufologii a práci s energií. Všichni drželi stejné diety, pečovali o společnou domácnost a stejně se oblékali. Kromě cvičení byly součástí pravidel diety. Jeden z bývalých členů sekty později uvedl následující. Prošli jsme mnoho testy, které zahrnovaly úplný půst, kdy jsme směli pít jen vodu, jindy zase jen džus, striktně vegetariánské diety, kdy jsme dlouhou dobu jedli jen zeleninu, ovocno-zeleninové diety, nebo zase jen ovocné. Drželi jsme tolik diet, že jsme vyčerpali knihy o dietách. Konec citace. V září roku 1975 se ke skupině po další přednášce, která se konala v Oregonu ve městě Waltport, přidalo dalších asi 20 až 35 lidí, kteří se skupinou jen tak ze dne na den odešli. To vzbudilo pozornost médií, ve kterých se v následujících měsících objevovaly znepokojení příbuzní a odpadlíci sekty s negativními zkušenostmi. Marshal a Bonnie se skrývali v obavě, aby nebyli zabiti dříve, než bude úroda zralá abych tuto věc s úrodou vysvětlila. Pro celou ideologii používali Marshall a Bonnie metaforu zahrady. Šlo o podobenství, dle kterého země, kterou dvojice považovala za živou bytost, byla zahrada a do té byla vysazena vědomá semínka. Sklidit úrodu měl už Ježíš, ale plody tehdy ještě nebyly zralé, v oné době ale byla zahrada, tedy země, natolik zarostlá plevelem, že už nemohla být napravena. Maršál a Bonny hlásali, že zahrada musí být zaorána a tím bude připravena pro novou sadbu. Před zaoráním, tedy koncem světa, budou zralé plody přeneseny na vyšší úroveň. Pro semena je podmínkou tohoto vzestupu zbavit se vazeb na lidskou úroveň. Pro osobnostní proměnu používali metaforu vývoje housenky v motýla, a tato proměna byla základem celé té jejich nauky. Vraťme se však zpět k událostem po oné přednášce. Organizace tehdy ve skupině ještě v podstatě neexistovala. Následovníci dvojice sice věděli, že nesmí dělat věci, které mají zakázané, ale zároveň je nikdo nemohl kontrolovat. Ze začátku působení skupiny totiž jako nikdo nebyl nijak pohromadě, tedy kromě malých skupinek po dvou členech. Jednalo se o takzvané kontrolní partnery nebo prostě kontrolní páry, které se navzájem kontrolovaly v dodržování pravidel. Všichni ale byli právě po těchto párech rozprchnutí všude možně a naháněli nové členy. Na cestách tyto páry tedy nikdo další nekontroloval, zdá všechno dodržují či nikoliv. Takže se úplně běžně stávalo, že si nějaká dvojice domluvila, že si budou dělat, co chtějí a navzájem na sebe nebudou žalovat. Bonnie a Marshall se za nějakou dobu rozhodli víc ze svého úkrytu a opět si změnili jména. Tentokrát to bylo T a Dou. Dou bylo nové jméno pro Marshalla a T pro Bonnie. Absence nějakého plánu a řádu ale způsobila, že skupinu mnoho lidí opustilo. Byli navíc nuceni zhánit nové členy bez jakýchkoliv instrukcí a vůbec se jim to nedařilo. A tak je to jednoduše přestalo bavit. V tomto krizovém období skupinu opustila asi polovina členů, což je dost. Dvojice se rozhodla, že musí jednat a přestali se zaměřovat na rozrůstání zástupu následovatelů. Chtěli si udržet stávající členy a učit je o nadlidské úrovni. V dubnu 1976 Bony skupině oznámila, že selekce nových členů je u konce a jejich kruh se uzavírá. Nikdo další už nedostane šanci vystoupit do vyšší úrovně, pouze oni. A proto jsou vyvolení. Odebrali se a usadili se v přírodní rezervaci Medical Bow ve Wyomingu. Tam se započal onen striktní režim, který jsem před chvíli zmiňovala, jak jsem vám četla o tom másle a tak. No a jelikož do skupiny nepřibývali noví lidé, kteří by přinesli celý svůj majetek, nepřibývaly ani finance a za zanedlouho bylo potřeba, aby si někteří členové nechali zaměstnat. Skupina poté několikrát změnila místo pobytu a vždy si na krátký čas pronajela nějaký dům. Jejich okolí o nich nikdy nic moc nevědělo, kromě toho, že ti lidé chodili do práce, tak v podstatě nevedli vůbec normální životy a veřejnosti se dost stranili. V domech, ve kterých přebývali, byly vždy za všech okolností zatáhnuté závěsy, nechtěli, aby někdo zjistil, kdo vlastně jsou, protože spoustu členů hledali rodiny a přátelé, kteří častokrát viděli jen to, že si jich blízky rozhodl následovat nějakou ženu a muže, kteří učí o mimozemšťanech. Mnoho lidí nevzdalo pátrání po svých blízkých, kteří této sektě propadli a to Bonnie a Maršálovi někdy způsobovalo problémy, jelikož někteří rodinní příslušníci záležitost řešili i v televizi a podobně. A jak čas plynul, Dvojice denně kázala svá učení a všichni čekali na onen osudný den, kdy se budou konečně moci vydat na palubu vesmírné lodi, získat nová těla a posunout se na vyšší úroveň bytí. Marshall a Bonnie nejdříve přišli s tím, že se tak stane za pět let. Když ten čas nadešel, skupina znova sídlila v Oregonu. Všichni strávili celou noc venku, kde zírali na nebe plní očekávání. Ke zklamání zúčastněných se ale nic nestalo. Bonnie a Marshall z toho vybruslili tvrzením, že šlo jenom o test. Testovala si tak prý loajalita a víra studentů. A pokud budou dvojici následovat i po tomto, jsou hodni nad lidské úrovně. Bonnie poté několikrát stanovila nové datum, ale po každé se zúčastnění dočkali jen zklamání. Bonnie to těžce nesla a začala o sobě pochybovat. Spolu s Applewhitem začali přemýšlet nad tím, zda je to, čemu věří vlastně pravda. Dospělo to až do bodu, kdy se ti dva rozhodli promluvit ke svému zástupu a říct jim o svých pochybnostech. Studenti je ale přesvědčili, že není čeho se obávat. Utvrdili je v tom, že zajisté jsou mimozemské bytosti, které se navrátili na Zemi a to, co se děje, je jen další test věrnosti studentů. Mělo to otestovat věrnost vyvolených, protože jedině ti by dvojici následovali i přesto, že se někdy v něčem spletou. V tento moment mohlo být povšem, ale následovatelé se prostě rozhodli dvojici věřit dál i přesto, že oni sami sobě už tolik nevěřili. A od té doby se začalo učení dvojice celkem razantně měnit. Bonnie a Marshall přestávali věřit ve své schopnosti a ve svou misi. Bonnie několikrát stanovila ono datum, kdy se pro skupinu měla na zem snést vesmírná loď a vzít všechny sebou do vyšší nadpozemské úrovně, do království nebeského. A k tomu nikdy nedošlo. Bonnie Nettles byla diagnostikovaná rakovina. Mělo se jednat o rakovinu mozku, kvůli které v roce 1983 přišla o oko. Doktor jí oznámil, že se rakovina bude nejspíše šířit dál po těle a proto je potřeba co nejdříve zahájit potřebnou léčbu. Bonnie doktora okřikla, a odsoudila ho pro jeho nevědomost. Léčbu se rozhodla nepodstoupit, věřila, že se uzdraví sama. Skupina si nedokázala život bez tý ani trochu představit. Bohužel i přesto, že tý svému lékaři nevěřila, měl pravdu. Bonnie se jednoho dne na zádech objevil bolestivý útvar. Zašla si proto k chiropraktikovi. Ten jí však nebyl schopen pomoci. Rozhodla se tedy zajít k doktorovi, který ji diagnostikoval rakovinu už i na játrech. Bonnie na nich měla opravdu hodně velký zhoubný nádor, který ji vytlačoval bránici. No a to způsobilo vznik onoho bolestivého útvaru. Po devíti letech šíření učení po boku maršála Applewhitea, Bonnie zemřela. Došlo k tomu v létě roku 1985 v dalaské nemocnici Parkland, kde se nechala přijmout pod falešným jménem Shelley West. Bonnie byla spopelněna a její popel byl rozprášen do nějakého jednoho texaského jezera, bohužel nevím do jakého přesně, ale vím, že bylo v Texasu. Její odchod byl neočekávaný, jelikož týden před nálezem toho útvaru neměla žádné zdravotní potíže. Členové brány nebez to zprvu nenesly dobře. Nejhůř na tom byl samozřejmě maršál Applewhite. Ten byl najednou na všechno sám. Postrádal mozek celé operace. On do té doby spíše skupině předkládal jen Bonnie myšlenky a najednou měl žáky vést sám a toho se bál. Někteří bývalí členové skupiny, kteří včas odešli, se nechali slyšet, že Bonnie byla skupinou považovaná za moudřejší bytost na trošku vyšší úrovni, než na jaké byl pro ně Apple White. Ten sám uznal, že tý byla starší mimozemskou bytostí, tudíž oplývala i více znalostmi. A Skupina byla dost zmatená, protože dvojce tvrdila, že neumřou normální smrtí. A najednou je Bonnie pryč. Vraťme se teď na chvíli, který? K dceři Bonnie Nedles. Ta totiž pro jeden dokument uvedla, že si s matkou dopisovala. V jednom z dopisů Bonnie své dceři radila, ať se poddá, ať se podřídí společnosti, ať žije konvenčním způsobem, aby nelitovala který je přesvědčená o tom, že její matka chtěla od kultu, který sama založila, odejít. Bylo ale už moc pozdě a nebylo cesty zpět. Nebo samozřejmě to si jenom myslela. Dnes, po tom, co spousta věcí vyplavala na povrch, hlavně tady ty dopisy, s který většina lidí souhlasí, vypadá to, že Bonnie nevěřila tomu, co hlásala, nebo podle toho aspoň nežila. Proč si dopisovala s vlastní dceru, když svým následovatelům mezilidské vztahy a hlavně lásku zakazovala a chtěla, aby nechali minulost minulostí a zapomněli na vše, co k ní patří? Členové skupiny se o své minulosti vyjadřovali jako o minulých životech, takže s takovýmto chováním by ty nebyla připravena přijít do nadlidské vyšší úrovně. Bonnie dokonce své dceři potají zasílala i peníze, které členové sekty vydělali který v onom dokumentu, který jsem viděla, vypráví o momentu, kdy byla se svou matkou na zahradě. Dívali se spolu na nebe a přemýšleli o tom, jaké by to bylo, kdyby si pro ně přiletěli mimozemšťané a vzali je sebou pryč. Pryč od všech starostí a všedního života. Dle New York Times, který řekla, Máma a já jsme nikam nezapadali. Vyšli jsme ven a zírali na oblohu a přísahali by jsme, že jsme viděli létající talíř. Pomysleli jsme si, nebylo by zábavné, kdyby nás jen vzal a odnesl nás pryč. Konec citace. To všechno se dělo předtím, než se Bonnie rozhodla s maršálem odejít. Předtím, než se rozhodla se svým mužem. Možná toto rozmlouvání a polemizování mělo na Bonnie větší vliv, než který tenkrát tušila. Každopádně, já si myslím, že hlavně tedy ke konci svého života Bonnie nevěřila tomu, co hlásala. Myslím si, že tomu možná věřila na samotném začátku toho všeho, ale ke konci jejího života už všichni nasvědčovalo tomu, že svým vlastním učením nevěří, protože se podle toho ani nechovala. Skupina prožila velké zklamání, když ty zemřela. Do té doby věřili, že ty normální smrtí zemřít nemůže. A Marshall musel rychle vymyslet pro smrt své partnerky nějaké vysvětlení. Smrtí tý byla prostě ohrožena základní nauka, která počítala s tím, že do vyšší úrovně vstoupí živé fyzické tělo tak, že bude přeneseno a transformováno v létajícím talíři. Žáci dvojice navíc byli před smrtí své vůdkyně denodenně učeni o tom, že není možné, aby dvojce zemřela přirozenou smrtí. Kdykoliv by se Dou nebo Tý zranili nebo onemocněli, Mimozemská síla a vloženě prý jakási technologie v nich by jejich lidská těla uzdravila. Členové sekty byly dokonce přesvědčováni o tom, že pokud člověk umře, nemá možnost se do vyšší úrovně dostat. Přesun byl možný pouze a výhradně mimozemskou lodí, do které se musel člověk dostat živ a zdrav. Takže ano, smrt tí skupinou dost otřásla. Applewhite tedy přišel s tím, že Bonnie smrtí vstoupila do vyšší úrovně. A to i přesto, že se to nesledovalo s jejich předchozí naukou. Lidské tělo Applewhite po smrti tý degradoval na pouhé vozidlo nebo kontejner, který nemusí být k návratu nebo postupu, v jejich případě návratu, do příští úrovně nezbytný, protože ho nepotřebovala ani tý. Tělo bylo dle jeho nového učení potřeba jen pro pobyt na zemi. Smrt své partnerky vysvětlil tím, že jelikož byla tak moc silná mimozemská bytost, její lidské tělo všechnu tu energii nezvládlo a začala se rozpadat. Bonnie tedy byla nucena vrátit se do vyšší úrovně předčasně. Apple White později řekl: tý neměla týden předtím, co opustila své vozidlo, tedy tělesnou schránku, žádné zdravotní potíže a po většinu času její vozidlo v průběhu přechodu spalo. Nejsme si úplně jistí, kolik dní trvalo vrátit se do další úrovně. Konec citace. Applewhite byl otřesen a bezradný a nevěděl, jak skupinu dále řídit. Dostával sice vzkazy od tý z příští úrovně, ale považoval je za nejasné. Toužil po neustálém ujišťování ze strany skupiny a tamu skutečně projevovala bezvýhradnou lojalitu. Bohužel, který ani nikdo jiný z rodiny neměl možnost se s Boní rozloučit, který dlouho o smrti své matky nevěděla. Začala se strachovat po tom, co od ní dlouho neobdržela žádný dopis. Bála se, že se její matce něco stalo, a rozhodla se sektu vyhledat. To byl tehdy snad nadlidský úkol, každopádně jí se to nakonec povedlo. Kult kontaktovala telefonicky, ale Boní ke sluchátku nikdo nepředal o několik měsíců později, který docházela na vysokou školu v Dallasu v Texasu. Na kolej ji tam přijeli navštívit dva členové brány nebes. Den Soudy a Livoudy. Návštěva se uskutečnila přímo na jejím pokoji na koleji a ze začátku si s ní prý oba dva návštěvníci povídali o naprostých blbostech a snažili se o small talk a v jeden moment je prý, naprosto přestala vnímat. A po nějaké té chvilce, co byla duchem nepřítomná, pozornila, když uslyšela slova týkající se toho, že její matka přišla následkem rakoviny o oko. Návštěvníci poté ještě nějakou tu chvilku mlžili, ale nakonec přiznali fakt, že Bonnie zemřela už v té době více než před rokem. Tedy z toho byla v tak moc velkém šoku, že se členů sekty ani nezeptala na nějaké blížší informace a nechala je odejít. Oni sice slíbili, že se ve městě pár dní zdrží. A budu jí k dispozici, pokud by si chtěla ještě promluvit a měla dodatečné otázky. Svůj slib ale nedodrželi a odjeli hned dalšího dne. Zanechali tedy obálku s 200 dolary a vzkazem, ve kterém stálo, že musí odjet o něco dříve, jelikož se musí věnovat jiným důležitým záležitostem, ale doufají, že jí ty zanechané peníze pomůžou. Podepsali se s láskou tvoji přátelé Dan a Liv. Který ale měla o něco později možnost zjistit o matčině odchodu více informací. Jednoho dne poštou obdržela kazetu. Jednalo se o 27-minutový záznam nahraný samotným maršálem Applewhitem. Ten se na nahrávce snaží vysvětlit, proč, který neinformoval o špatném zdravotním stavu její matky, aby jí mohla včas navštívit a rozloučit se s ní, nebo s ní prostě být v jejich posledních momentech a držet ji za ruku. Uvedl, že to bylo právě proto, že odešla tak záhy a rychle, každopádně i tak někdo, který mohl informovat už dřív. Třeba už když Bonnie byla diagnostikovaná rakovina. Předtím, než třeba přišla o to oko. Nebo klidně potom. Já si prostě myslím, že na to bylo dost času i v tom týdnu před Bonnie jinou smrtí. Bonnie zemřela ve stejném státě, a jen pár kilometrů od místa, kde terý žila. No a i když maršal hlásal, že je mimozemšťanem a je na nadlidské úrovni a přesvědčoval své stoupence o tom, že je potřeba zbavit se lidských emocí a lásky, tak na oné nahrávce s ním emoce dost cloumaly. Bylo vidět, že se trápí, že teskní, že prožívá bolest a že Boný miloval. Jdou si však na roli samostatného vůdce skupiny zanedlouho zvykl a její řízení i učení ještě více měnil. Nejen, že teď už podle něj člověku v postupu do nadlidské úrovně smrt nebránila, ale pomalu, ale jistě začal svým stoupencům předkládat to, že smrt je pro onu transformaci přímo vyžadovaná. Časem přece bude i jejich nadlidská síla růst a je možné, že to jejich těla též nevydrží. Je potřeba se dehumanizovat, jak nejvíce to je nejde. Je potřeba opustit všechno lidské, vše na lidské úrovni, tudíž i lidské tělo. Všechno opět dává smysl. Maršál v té době ještě nemluvil o tom, že by bylo potřeba pro postup do vyšší úrovně přímo spáchat sebevraždu, ale netrvalo dlouho a postupně začal svým stoupencům tuto myšlenku vštěpovat. K tomu se zanedlouho dostaneme. Po smrti Boný Maršál dovolil členům skupiny odjet a strávit nějaký čas s rodinami. Udělal to pravděpodobně proto, aby mohl truchlit o samotě a nevyvolával tak ve svých stoupencích další pochybnosti. Sám je údajně mimochodem měl. Bývalá členka sekty pro New York Times uvedla, že Apple White po smrti své partnerky ztrácel víru jak ve vyšší úroveň, tak v sebe samého. Lee N. Fenton je přesvědčená, že právě v té době si maršál začal přát, aby i on mohl co nejdříve zemřít. Jednou, když byl někde v hrách právě s Lee Fenton a pár dalšími lidmi, jí položil zajímavou otázku. Zeptal se jí: Nejsem blázen, neměl bych všem říct, ať jdou domů? I jak jsem řekla? Apple White začal měnit řízení sekty a některá učení. Po smrti Bonnie Marshall svým stoupencům dovoloval za rodinami jezdit pravidelně, klidně i na dvoudenní návštěvy. A i přesto, že Bonnie před několika lety jasně rozhodla o tom, že skupina už nebude nabírat nové členy, Marshall Nebeskou bránu opět otevřel. V roce 1988 Marshall svým stoupencům oznámil, že obdržel požadavek z vyšší úrovně. Starší z nadlidské úrovně chtějí, aby skupina svá učení opět šířila a dala o sobě vědět široké veřejnosti. Po smrti Bonny došlo i k uvolnění některých pravidel. Žáci se například mohli dívat na filmy a seriály, které pojednávají o mimozemských civilizacích. A toho maršál využil. Tvrdil, že mu skrze ně chodili zprávy z vyšší úrovně. A i to podle něj dokazovalo, že je potřeba učení nebeské brány dále šířit. Jaké jiné vysvětlení je tu pro filmy jako Star Wars, ptal se maršál skupiny. Kdo je Luke Skywalker, když ne Dou? Podle něj bylo úplně jasné, že mimozemštěné dávali umělcům inspiraci pro jejich tvorbu a skrze Star Wars nebo třeba Star Trek šířili svá učení pro ty vyvolené, kteří byli schopni poselství pochopit. Applewhite věděl, že musí nabrat nebo zachránit a spasit více lidí. Svým žákům řekl, že je za pět 12 Konec světa je za dveřmi. Lucifer teď vládne světu a lidstvo musí zahynout. Než se pustíme do vyprávění o tom, jak skupina začala svá učení opět veřejně šířit. Chci jen zmínit, že od začátku 90. let se sekta začala živit tvorbou webových stránek. Internet byl v té době ještě stále v začátcích a málo kdo uměl web vytvořit a zpravovat. Členové skupiny na tu dobu velmi dobře ovládali grafický design a nechávali si za své služby slušně zaplatit. Firmu pojmenovali v duchu spirituality, higher source, tedy vyšší zdroj. Stránka sekty je dodnes funkční, vypadá naprosto stejně jako tenkrát a údajně je zpravovaná dvěma členy skupiny, kteří zde byli zanecháni právě proto, aby se o ní starali. Na stránce je i kontaktní e-mail, a když na ní napíšete, tak údajně obdržíte odpověď. Pojďme se na tu stránku podívat. Je v úplně stejném stavu jako tehdy. Tady nahoře můžete vidět ten blikající nápis, o kterém jsem vám říkala. Nejvyšší pohotovost. Tady pod tím nápisem je logo Heaven's Gate a pod ním je napsáno toto. Tak, jak bylo slíbeno, klíče od nebeské brány jsou znovu tady. V tý a DOU. Závorce stojí v UFO dvojce. Tak, jako byli v Ježíši a jeho otci před dvěma tisíci lety. Dole jsou odkazy na různé články, můžete si tam vlastně koupit i tu jejich knihu. A tady dole je i ten e-mail, na který můžete napsat. V druhé části vám z té stránky budu ještě něco číst, ale prozatím je to vše. Teď se vraťme zpět do děje, k tomu opětovnému nabírání vyvolených. Skupina v roce 1988 vydala publikaci. Update. S touto publikací rozeslanou knihkupectvím, zajemcům o UFO a Centrum Hnutí Nového věku se začala skupina kolem Dou prezentovat americké veřejnosti. V oné publikaci se mimo jiné dočtete i, co je ve skupině pokládáno za přestupky. A to vám teď s radostí přečtu. A mějte na paměti, že skupina fungovala ve formě žáků a učitele. V kategorii menších přestupků lze najít, že zakázáno je například podniknout jakoukoliv akci bez svého kontrolního partnera, důvěřovat ve svůj vlastní úsudek nebo užívat svou vlastní mysl, obhajovat se před spolužáky a učiteli, kritizovat spolužáky a učitele a hledat na nich chyby, nechávat si věci pro sebe a mít soukromé myšlenky, prosazovat sebe, chtít dělat věci podle svého. Dělat nevhodné návrhy, připomínat minulost nebo předbíhat učitele. Přehánět vehiklové symptomy. Vehiklem se míní vozidlo, tedy fyzické tělo. Dále je zakázáno vybírat si jen určité úkoly. Mít rád anebo nemít rád. Dovolit nedostatečnou kontrolu nad svými city. Vyžadovat pozornost nebo uznání. Chtít být viděn jako dobrý. Provozovat důvěrnosti, Nenucenost, drby, nedostatek kontroly vůči druhým. Být agresivní a ctižádostivý. Dopustit nedostatečnou kontrolu myšlenek běžících hlavou. Dopustit nesoustředěnost. Být marnivý ve vztahu ke svému zjevu. Vyzařovat mužskost nebo ženskost v jakékoliv formě. Být nevhodně zvědavý. Konec citace. Mezi lety 1991 a 1992 skupina zaplatila za vysílání 12 kazet svého poselství v televizi. V roce 1993 se platili za inzeráty v novinách. Mohli jste je najít ve více než 20 časopisech Hnutí Nového věku a jiných jim podobných ve Spojených státech, Kanadě a Austrálii. Nejdražší byl inzerát v časopise USA Today z 27.5.1993, který začínal varováním Současná civilizace země bude brzy recyklována, zaorána, její obyvatelé se odmítají vyvíjet. Plevel přemohl zahradu a zničil její užitečnost tak, že se to už nemůže napravit. Konec citace. Všichni inzeráty měli stejný závěr. Nabízeli jistou odpověď na dopis od kohokoliv, koho by zaujala final offer, tedy poslední nabídka sekty. Navzdory tomuto propagačnímu úsilí se počet členů třídy na konci roku snížil až na 26. Misijní úsilí ale pokračovalo. Dou svůj boj o duše nevzdával. V roce 1994 skupina prodala skoro většinu svého majetku, kromě aut a notebooků, které potřebovali pro svou práci. Rozdělili se na čtyři evangelické skupinky a vydali se na cesty. Celý ten rok 1994 strávila skupina na cestách po Spojených státech přednáškovou činností, při níž byla opět zdůrazňovaná nutnost okamžitého rozhodnutí opustit všechny vazby na lidské úrovni. Počet členů Nebeské brány se zdvojnásobil a opět se připojilo i několik bývalých členů. Skupina uvažovala také o exilu. Toho stejného roku, roku 1994, Dou a několik studentů cestovali i do zemí po celém světě mimo Spojené státy a hledali, kde by se usadili. Ale toto úsilí uzavřeli poznáním, že jiné země jsou podobně nehostinné jako Spojené státy. Vše nasvědčovalo tomu, že na světě už pro ně není vhodné místo a že žeň definitivně skončila. Z lomového roku 1994 skupina prodělala další marné očekávání kosmické lodi. Tentokrát na molu kalifornského města Santa Monica. Poté se úvahy o přechodu na vyšší úroveň bez příletu kosmické lodi rozběhly naplno. Tento způsob přechodu otevřel myšlenku sebevraždy, kterou podporoval i zhoršený zdravotní stav Dou. Jeho stoupenci se velmi obávali, že by mohli na Zemi zůstat bez něho. A to se prostě nemohlo stát. O něco dříve, ještě v roce 1993, navíc došlo k vyvraždění sekty Branch Davidians, tedy Davidianů vedené mužem jménem David Koresh. Tato skupina se dostala do hledáčku FBI kvůli údajnému držení a prodeji zbraní. FBI tuto sektu tehdy sídlící na ranči Mount Carmel několik kilometrů od města Waco v Texasu přepadla a vyvraždila. Dle bývalých členů Heaven's Gate Applewhite situaci se zaujetím sledoval a pak přišel s tím, že i oni by si měli pro jistotu opatřit zbraně na obranu před vládou. Někteří bývalí členové skupiny se domnívají, že to chtěl z toho důvodu, aby FBI přímo nalákal a aby jeho, jeho stoupence potkal stejný osud jako stoupence Davida Koreše. Sedělo by to s jeho predikcemi o mučednické smrti a on už by nemusel vymýšlet další plány a výmluvy, měl by už konečně klid a ve smrti by našel vysvobození. Potom, co se stalo Davidiánům, White myšlenku na opuštění vozidel zmiňoval častěji a častěji. A o tom, co se dělo dál, si řekneme hned v pondělí. Nebojte, nenechám vás čekat až do dalšího čtvrtka. A musím říct, že druhý díl bude stát za to. Bude o dost zajímavější než tento, protože ten postup, co se ta zvolila pro postup do vyšší úrovně, je prostě dopravdy jak jak z jiného světa. Nemůžu uvěřit tomu, že někomu můžete takovýmto způsobem vymít mozek. Pokud se vám toto video líbilo a přineslo vám užitečné informace, tak mu prosím dejte like, moc mi to pomůže. A pokud je tohle třeba už druhé video, na které se díváte a ještě nemáte odběr, tak to napravte. Videa vydávám minimálně jednou týdně a na kanálu jsou jich už desítky. Dále mě můžete sledovat třeba i na Instagramu nebo na TikToku. Všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa a bude tam i odkaz na můj e-shop, kde můžete zakoupit můj merch. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň získat různé bonusy, jako je například dřívější přístup k mým videím a dřívější přístup k bonusovému obsahu, můžete se stát mým patronem. Odkaz na Patreon máte též dole pod videem. Na závěr bych, tak jako vždy, chtěla poděkovat všem patronům, jejichž jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Mirča, Plzeňská Harpie, Zašmodrchaný jazyk, Denča, Evangeline Black, Redhead 20, Katka, Tereza, Sofie, Matěj a Petra, Miranda, Anet, Sage, Petra B., Denisa, Krátká startka, Natalí, Evženie, Gigi, Aťka, Mária, Markéta, Andrea, Martin, Dagmara, Jitka, Kate von Hell, Mirka a Anička. Všem vám opravdu moc, moc děkuji za zhlédnutí a za komentáře a uvidíme se zase příště.